Mým dnešním hostem je Jitka Šuranská, houslistka, zpěvačka. Jak se to stalo? Já myslím, že ten důvod, proč jsem vůbec začala hrát na housle, je určitě folklor. Protože u nás doma se nikdy klasika nějak zvlášť neposlouchala. Zatímco folklor u nás v obci žil od jak živa. Takže pokud jsem někdy jako dítě viděla tu inspiraci, tak to muselo být rozhodně ve folkloru. Předpokládám, že i z toho folkloru jste si odnesla ten zpěv a vůbec jakoby vztah ke zpěvu. Vím, že není úplně lehké hrát na housle, u toho třeba zpívat. No, to je docela vtipné, protože já jsem si kdysi myslela, že hrát a zpívat zároveň vlastně vůbec nejde. Dokonce si pamatuju na první hádku s primášem Staňou Gabrielem, který po mně chtěla, abych zároveň tercovala a zároveň odspívala nějakou písničku solově a já jsem říkala, že to teda ale jako vůbec nejde. A je to strašně vtipné vzhledem k tomu, že dneska hraju koncerty, takže jenom hraju a jenom zpívám. Samozřejmě k tomu trošku používám techniku, používám loopstation, takže si vypomáhám. Každopádně housle a zpěv, to je základní hudební princip, na kterém stojí moravský folklor. Takže vám to bylo dáno, samozřejmostí, přirozeností. Já si myslím, že to je jako ve všem, co člověk pak v životě dělá. Je to tak, že to od malička pozoruje a přirozeně opakuje. A pak možná v tom, co od malička přirozeně opakuje, může být taky šikovný, může v tom nejdál dojít. Nebyly se právě ten přístup a vůbec ty návyky všechny technické na houslích s tím studiem, s tou technikou, kterou vás tam učili? Je to spíše tak, že v tom věku, já jsem nastupovala na konzervatoř jako 14letá, tak v tom věku vlastně člověk sám nic neví, takže jenom poslouchá, co mu ostatní říkají. Pokud pan profesor je toho názoru, že by se folklor neměl hrát, protože to kazí techniku, tak vy ten názor přirozeně do sebe nějak nasáváte a pak postupně, jak dospíváte, tak vlastním kritickým myšlením tento názor teprve vyhodnocujete. A já jsem došla k závěru, že ten folklor je natolik silná věc, že mě ho nikdo nebude brát. Takže už od 15 jsem byla členkou cymbalové muziky Stanislava Gabriela. To byla krásná cesta. To byla moc krásná cesta, protože Staně Gabriel je vynikající muzikant, který mě strašně moc naučil. A zároveň byla taky obrovská zkušenost, že jsem jako žena byla členkou čistě pánského kolektivu 10 let. Je to velká škola pro život, možná i pro pochopení některých mužsko-ženských principů v životě. Dneska z toho můžu těžit. Ono se traduje, že žena většinou v kapele působí rozpad dřív nebo později a 10 let je úctyhodná doba, tak jste musela krásně fungovat. Tak jak vidíte, tak já jsem výjimka potvrzující pravidlo možná, protože cymbalová muzika funguje dál beze mě. To je dobře. Na vašich stránkách jsem se dočetl krásnou vaši formulaci, že vás váš učitel Zdeněk Gola naučil milovat housle. No je to tak, že si myslím, že muzikant může začít milovat svůj nástroj až ve chvíli, kdy se s ním cítí dobře. A pan profesor Gola je člověk, který mě naučil věřit si natolik, abych se začala se svými houslemi cítit dobře a tak jsem ten svůj nástroj začala milovat. Máte nějaký taky jiný nástroj, ke kterému třeba jako koníčka usedáte, relaxujete, nebo zase vám odvírá nějaké jiné možnosti? Já myslím, že jsem asi houslistka opravdu tělem i duší a žádný jiný nástroj mě takhle nesedí a nevyhovuje. Hraju na klavír, tak nějak amatérsky, zahraju si písničku a baví mě to. Zahraju si na kytaru, ale vlastně žádný z těch nástrojů mi není tak blízký, ani mi to na něho tak nejde. Pak jsem se dočetl, že vám udělal velký obrat ve vašem vnímání hudby anebo vůbec možností, jak hrát a proč hrát, mandolinista Jiří Plocek. Tak Jirka Plocek je velký člověk a velký, řekla bych, i kulturní obroditel. A pro mě bylo velkým štěstím a požehnáním, že jsem Jirku potkala proto,
že dřív jako čistá folkloristka bych si myslela, že ten, kdo to chce hrát třeba trošku jinak, než jak se to u nás hraje, tu věc vlastně poškozuje. A poprvé v životě jsem potkala v Jirkovi člověka, který je natolik pokorný, že je vám na první pohled jasné, že on nemůže nic poškozovat. A přitom si do takové věci, jako hrát to trošku jinak, troufal. Je to člověk, který má v sobě zároveň obrovskou pokoru a zároveň není konzervativní a je to vlastně člověk, který dokáže věci posunovat dál, aniž by jim ubližoval. Myslím, že s Jiřím Plockem vlastně vyšlo první CD, které bylo takovou bránou do úspěchu. Dostali jste Anděla. Jaký předěl to byl, ten první Anděl? Tak určitě je to tak, že ten Anděl náleží více Jirkovi, protože Jirka to všechno vymyslel a řekl mi, pojď se mnou do toho. A já jsem zpočátku byla velice nedůvěřivá, protože přeci muzika to je minimálně 6 lidí u cymbálu, že? A to přece ve dvou vůbec nemůže jít. A ten Jirka pořád říkal, že to jít přeci musí a ono to šlo. Takže ten Anděl je Jirkův, ale mě to samozřejmě otevřelo oči v tom, co je možné. Jirka mě taky vzal do německého Rudolstadtu na úžasný festival World Music. A mně se vlastně najednou otevřel nový svět toho, jak se ve světě s tradicí nakládá. Vy jste sama zmínila, že jste vyšla z té cymbala muziky, kde těch muzikantů je spousty, člověk je jakoby součástí toho velkého celku, ať pěvecky, či instrumentálně. Pak jste prožila, že to v podstatě jde i ve dvou. A nakonec jste se vlastně vyzkoušela i solovou dráhu. Tak je to vlastně nejvíc, co člověk může v muzice zažít z toho důvodu, že to je nejvíc intimní a nejvíc jeho. Samozřejmě na začátku to byl velký boj. Ten Loop Station jsem si koupila vlastně z krize, tak jak to bývá v životě, že posuny přicházejí z krize, protože jsem prostě neměla s kým hrát. A i když jsem muzikanty hledala, tak pořád jsem necítila, že to je to pravé. Tak jsem si koupila ten Loop Station, najednou jsem tam byla sama, všechno bylo jenom na mě. Praktická stránka, uvádění koncertu, nacítění na hudbu, komunikace s publikem, všechno bylo jenom moje, takže zpočátku to bylo opravdu velice obtížné a dnes si to už opravdu velice užívám a když je správný komorní prostor, ve kterém to publikum je takhle blízko mě a můžeme komunikovat spolu, krásně. Tak je to možná úplně nejvíc z toho, co dělám. V tomto období jste také spolupracovala se Stanou Paluchem, s Pakoratriem. Člověk roste, když hraje a spolupracuje s lepšími muzikanty, než je on sám. Takže spolupráce s Pakoratriem vlastně mě zase muzikantsky velice pomohla a posunula mě. Zároveň vždycky je pro mě důležité, aby ta spolupráce byla dobrá i lidsky. Takže vlastně a priori vznikla z velkého přátelství mezi mnou a Stankem Paluchem a proto taky funguje do dneška. Do dneška vlastně CDčko Nezachuť slunečko, které jsme spolu natočili v roce 2013. Hráváme živě a je to moc příjemné. V poslední době jste hledala opět nové muzikanty. Vystupujete coby Jitka Šuranská trio. Tak kdo jsou ti dva muzikanti? Tak jeden muzikant pochází z Kozlovic u Frenštátu a jmenuje se Marian Friedl, je to vynikající kontrabasista. Hraje taky na tradiční malý beskydský cymbálek a hlavně je to obrovský odborník na beskydské pišťaly. A druhý muzikant, stejně úžasný, je Martin Krajček z Boskovic. Řekla bych jeden z nejlepších mandolinistů u nás v České republice. Vy jste vydali krásné CDčko, které už jsem poslouchal několikrát, Divé husy. Děkujeme. A z toho CDčka na mě dýchá i skrz zpěv váš, i Marina Friedla, i skrz aranže a hudbu, která je mnohdy i vlastní. Naprostá pohoda, uvolněnost. Čím to je, že opravdu tak krásně dýchá, tak krásně působí, aspoň na mě? Tak jestli takhle to CDčko působí, tak to jsme moc rádi. Nedá se říct, že by tak v poklidu a relaxovaně úplně vznikalo.
Ono to tak asi nakonec nikdy není. Člověk si vždycky říká, a příště, až do toho studia půjdu, tak si to teda fakt užiju. Budu si tam popít to vínečko a prostě bude to tak jako krásně vznikat. No a nakonec jsme vlastně samozřejmě nestíhali jsme zkoušet, nestíhali jsme dotvářet repertoár. Je to i dané tím, že já žiju ve Zlíně a kluci žijí v Kozlovicích a v Boskovicích. Takže vůbec se sejít na zkoušku je problém. Ovšem ta věc od začátku fungovala, takže jsme viděli, že je škoda spolu nehrát a něco nevytvořit. Takže jsme si i přes tyto obtíže tu spolupráci vybojovali a to CDčko nás zase posunulo v tom, že jelikož se nám podařilo spolu natočit a díky bohu se lidem líbí a spousta lidí říká to, co vy, že jim dělá dobře vlastně, tak nás motivuje k tomu, abychom jako trio pokračovali. A určitě to stojí za to. Řekla bych, že na pódiu je to ještě lepší, protože Mariánek má své hlášky, dohromady už jsme přátelé, už tak do sebe můžeme jako šít a je jasné, že se máme i rádi a že předáváme lidem něco společného. Mě ještě zaujalo, že neustále hrajete ve Zlínské filharmonii. Nakolik to pro vás je třeba relax, nebo nakolik to je důležité kvůli finanční stránce vůbec fungování? Tak když budu úplně upřímná, tak samozřejmě ten finanční aspekt hraje taky roli, protože mít nějaké zázemí a jistotu je pro muzikanta hodně důležité. Já mám to štěstí, že pan ředitel filharmonie mi umožňuje půl úvazek, což je opravdu velké požehnání z toho důvodu, že mám i jistotu, i svobodu. Některé programy jsou takové, že toho, že vás bolí záda, si vůbec nevšimnete, protože ta hudba je tak dokonalá. Nedá se použít jiné slovo. A někdy je to víc práce, protože ne každý program je ten nejvíc a hluboký, ale je taky spousta komerčních programů, které musí filharmonie odehrát, aby se uživila. Ale každopádně jsem za tu práci velice vděčná. Já jsem zaznamenal ještě jedno krásné CD, Beranci a vlci. A to je, si myslím, projekt asi Mariana Friedla, který tomu dal jakoby duši. Tak já jsem moc ráda, že můžu říct, že jsem tam hrála klíčovou roli jako nadšená žena, která od začátku říkala, hej, pojďme to udělat. To prostě bude super. Jako. Ty vezmeš kluky z ruky na dudy, já vezmu svoje babi z Kudlovic a to prostě bude boží. Jako, já to úplně cítím. A pak Marián tomu dal tu jaksi racionální část a celé to chudák musel vymyslet. A já už se jenom tak jako raduju a vezu. Tak to není pravda úplně, protože samozřejmě musela jsem připravit ženský sbor z Kudlovic. Hodně jsme zpočátku na tom pracovali spolu. Ale pak vlastně Marián tomu dal hlavu a patu, vytvořil koncept a já jsem velice pyšná, že ten projekt existuje a že jsem jeho součástí. Dá se v takto široké sestavě vůbec mít veřejné produkce, koncertovat, sejít se, případně naskoušet? Jednu produkci budeme mít úplně 100% a vracíme se na místo činu, tam, kde to všechno začalo, na folkových prázdninách v Náměstí nad Oslavou, kde jsme v podobné sestavě vlastně provedli pořad, který se tehdy jmenoval Z kořenů k world music. Tak tam teď se v této nebo podobné sestavě vracíme, tentokrát už s projektem, který se jmenuje Beránci a vlci. Ale věřím, že tento projekt by mohl úplně báječně fungovat za hranicemi České republiky, protože si myslím, že natolik vypovídá o naší kultuře a to jak z pohledu tradice, tak z pohledu už modernějšího umění, že by si to určitě zasloužil. Co vás v dalších dnech, kromě tohoto projektu, který bude v létě, předpokládám, co vás čeká, čím žijete, na co se těšíte? Čeká nás aktivní léto, což je pro muzikanta velké požehnání, protože festivaly jsou nejlepší příležitost, jak opět oslovit další publikum, jak se s lidmi potkat. Takže díky bohu jsem za to vděčná. Můžu se těšit na jeviště.
Já vám přeji, ať vám to krásně hraje, ať vám to krásně zpívá, ať se vám krásně spolupracuje s příjemnými lidmi a moc děkuji za rozhovor. Já vám taky moc děkuji, bylo to moc fajn. Mým dnešním hostem byla Jitka Šuranská. She's